krásné ráno, tak já tu pusu přepošlu dál za všem Karlům a Karlám, přidám tam i tu svoji, užijte si krásný svátek, já vám k tomu prozradím, co že je nového, pojďme na to. Funkční leteckou pumu z druhé světové války našli včera dělníci při stavebních pracích v centru Opavy. Podobnou a také funkční přitom zneškodňovala pyrotechnická služba policie v regionu jen o den dříve. Linkový autobus hořel včera na Chrudimsku. Cestujícím se naštěstí podařilo včas vystoupit. V nemocnici skončil pouze 52-letý řidič, který se pokoušel plameny hasit a nadýchal se kouře. Takzvaná pilulka po, neboli pilulka proti početí, bude nově už bez předpisu. Od konce měsíce stačí v lékárně předložit jen občanský průkaz. Žena, která si lék bez předpisu zakoupí, bude evidována v registru. Platí to Představte si velké město, kde se lidé nikdy nemačkají v přeplněných autobusech a řidiči netrpí v nekončících kolonách. Takové opravdu existuje. Chybí mu ale to nejdůležitější, jeho obyvatelé. Z Brusu nově postavené město je na severu Číny. Po 6 letech stíhání zadrželi australští policisté muže, který předstíral svou vlastní smrt. Přitom žil ale poklidně spolu se svými 4 dětmi na předměstí Sydney. Teď mu hrozí vyhoštění do Velké Británie. A je tu první ranní sport. Petra Kvitová se v Moskvě chystá na finále Fed Cupu. Češky čekají na vítězství už 23 let, ale s formou Kvitové na Rusky rozhodně mají. I přestože českou hvězdu v Moskvě trochu trápí nachlazení, naplno už trénovala. Byla to ostuda, to řekl trenér Boleslavy Milan Hnilička o výkonu svého týmu. V předehrávce od 19. kola Tipsport Extraligy Boleslav prohrála s Kladnem a v tabulce zůstává poslední. Tak první ranní televizní noviny máme za sebou. Já vám ještě prozradím, že počasí pro vás připravuje dneska Radka, no a taky vám moji kolegové za malinkou chvilinku prozradí, což nám dnes píší noviny. Já vám k tomu přeji nádherné páteční ráno. Krásné ráno, jehovný rovných 6 hodin a 30 minut a já vás vítám u dalších ranních televizních novin. A začneme tím, co poslední dobou hýbá politickým světem, a to nejdelší schůze ve sněmovně v dějinách. A tentokrát si koalice dala ve sněmovně za úkol ukončit opoziční obstrukce. Poté, co včera po dvoudenním jednání schválila novelu zákona o stavebním spoření, sloučila rozpravy ke zbývajícím 14 bodům do jedné. ČSSD tvrdí, že to je nezákonné a chystá ústavní stížnost. Po hodinové hádce byla schůze sněmovny před půlnocí ukončena. Poslanci se znovu sejdou dnes v 9 hodin ráno. A u politiky ještě trošku zůstaneme. Mezi politiky se totiž našla další pochybná diplomová práce. Několik odborníků tvrdí, že starosta Prahy 11 Dalibor Mlejnský je z velké části opsal. Podle starosty to není pravda, někdo ho prý chce jenom očernit. Představte si velké město, kde se lidé nikdy nemačkají v přeplněných autobusech a řidiči netrpí v nekončících kolonách. Takové opravdu existuje. Chybí mu ale to nejdůležitější, jeho obyvatelé. Z Brusu nově postavené město je na severu Číny. Soudní proces s lékařem zpěváka Michaela Jacksona Konradem Marim se chýlí ke konci. Obhajoba i obžaloba pronesly závěrečnou řeč. Vše je teď v rukou poroty, která rozhodne o lékařově vině či nevině. A je tu sport. Byla to ostuda, to řekl trenér Boleslavy Milan Hnilička o výkonu svého týmu. Předehrávce 19. kola Tipsport Extraligy Boleslav prohrála s Kladnem a v tabulce zůstává poslední. Hvězda seriálu Pobřežní hlídka je nejlepším surfařem světa. Ano, přesně tak. Američan Kelly Slater se stal po 11. šampionem. Poslední titul získala doma v Kalifornii. Ze zprávy to ode mne prozatím vše. Radka vám prozradí, jak to vypadá na silnicích, a pokud vás to současné počasí trápí a jste trošku nachlazení, taky zůstaňte u obrazovek. Budeme si povídat, jak se zdravě saunovat a případné nemoci tím třeba předejít. Já vám přeji nádherné ráno. Čas běží pospátku, to netvrdím já, ale Pepek Námořník už za malou chvíli vám to ukáže. Já vám k tomu přeji krásné sledování a nádherné páteční ráno. Tolik zprávy, za malou chvíli vám Radka prozradí, jaké že nás čeká počasí, a já vám přeji nádherné ráno. Tak to byly skutečně úplně poslední ranní televizní noviny dnešního dne. Já vás ale na další zpravodajskou relaci na Nově zvu na pravé poledne, tedy na 12 hodin, kdy máme pro vás připraveny polední zprávy. Já vám přeji nádherný den.